Tam, kde pracuju já, je většina zákaznic zhruba ve věku tohodle jezevce. Když mu dám stejné jídlo, jako mám já, chlupy mu padají dál. Trnitá cesta životem londýnského kadeřníka. Jednou jsem někoho kousla, když mě chtěl učesat. Že o dívkách nestačí jen snít, zjistí v úterý dopoledne. Vypadají jako školáci, ale dávno jimi nejsou. Naopak, patří mezi policejní elitu. Jejich velitelství je na Jump Street 21. A tam je najdete i vy každé úterý odpoledne. Dobrý večer, milí přátelé. U titulních fotek je retuš. Jak se stát filmovým milovníkem, poradí svatopluk Beneš? To je kompromitující.